výběhy ze základny, parádní košíček a o něj máme sraženo. Martomice, okres Benešov. Na koši běžela Markétka Drážková z SDA Chlum. Na vydání Zlata Zdražilová. Na stroj Alča Šípková. Perča Šepková na Bčka. Věrka Ciglerová na rozdělovačí pravý proud. Květka Davídková. Janča Blandová na levé proudu. Jana Blandová je vědoucí družstva, SDA Martovice to mají za sebou. Zapisují si čas 18:69.